moderátory DVTV, obléká Antonis. Obvykle stojí na konci trestního procesu, v posledních týdnech se ale opakovaně staly místem činu. Řeč je o českých soudech. Někde v pát agresivního davu skončil jen skandováním, jinde vylomenými dveřmi a útěkem soudkyně. Čemu to česká justice čelí? A co radí prezidentovi Petru Pavlovi? Hostem DVTV je ústavní právník a člen poradního prezidentského týmu profesor Jan Kysela. Dobrý den. Dobrý den. Pane profesore, je fungování a nezávislost české justice v ohrožení? Jestli myslíte tu kauzu, kterou jste začínala, tak jestli jenom tohle by byl ten důvod, kvůli kterému by měla být justice a její nezávislost ohrožena, tak to si myslím, že ne. Když bychom přemýšleli o nějakých systémových problémech, rysech, které souvisejí s činností státního zastupitelství, s organizací soudů, s existencí nebo neexistencí toho, čemu se svého času říkala Nejvyšší rada soudnictví, tak bychom si mohli kreslit na papírek nějaké dílčí pozice, u kterých bychom si mohli říkat, jestli je české soudnictví dostatečně vybalancované nebo robustně zajištěno před nějakými ataky typu, kterým čelí polská justice nebo maďarská justice, ale jenom tenhle ten konkrétní akt toho násilí, ten se mi nezdá, že by měl nějakou obecnou výpovědní hodnotu, která by se týkala justice, má určitě výpovědní hodnotu, která se týká společnosti. On není jeden, když se podíváme na výběr případů z poslední doby nebo z posledních měsíců, tak duben. Skupina lidí obsadila síň soudu v Hradci Králové a znemožnila jednání, které mělo být neveřejné. Přítomné vytlačila až přivolaná policie. Květen. Na městském soudu v Praze musela kvůli rozduřenému davu zasahovat justiční stráž i policie. Výsledkem byly vylomené dveře do soudní síně a útěk soudkyně. Červen. Soudní síň už hlídala justiční stráž, podporovatelé obžalovaných na chodbě skandovali a na protest si lehali na zem. Ptám se vlastně na to, jestli ta četnost toho nabývání už nevytváří nějaký trend toho, čemu bude muset česká justice třeba v těch dalších měsících ještě více čelit. Ona je to nejspíše pořád stejná skupina lidí, takže tím nechci úplně bagatelizovat to, co se děje, protože je to nesporně závažné, ale přesto bych si myslel, že závažnější je to, myslím, z hlediska toho, co to vypovídá o společnosti, o nějakých spodních proudech. Tohle se podle mě dá všechno ještě pořád řešit tak, že to můžete chápat jako individuální excesy, vůči kterým jste schopna ty soudní budovy pojistit tím, že do nich umístíte justiční stráž a ty jednotlivé lidi budete stíhat pak, že se dopouštějí nějakého deliktního jednání, což v řadě případů tak asi je, protože pokud prostě vylomíte dveře, tak se asi nedá říci, že nad tím máte mávnout rukou. Takže se dají asi oddělit různé roviny. Jedna rovina je, že pokud se někdo dopouští protiprávního jednání, ať už je to přestupek nebo trestný čin, tak má být stíhán. Druhá, že zkrátka soudy asi u určitého typu případů budou muset počítat s tím, že tahle skupina lidí, což jsou ti suverénní občané, něco asi na ten způsob nebo variace suverénních občanů. Takže jsou to zkrátka citlivé případy, které není radno podcenit. No a pak můžou být nějaké ty další roviny, které jsem už naznačoval v souvislosti s tím, co se ve společnosti děje. Konkrétně útok na Květnový soud s bývalou novinářkou Janou Peterkovou okomentoval právník Jaroslav Ortmann. Řekl, útočníci chtěli působit na výkon pravomoci orgánu státní správy. Jde o velmi závažné narušení veřejného pořádku. Takový případ nemá v novodobé historii Česka obdoby. S tímto byste tedy nesouhlasil? Není to dosud největší nátlak na českou justici, který právě do budoucna to ohrožení může v sobě v tom těle nést? No, já myslím, že to je nesporně významné a závažné a že ti lidé mají být postiženi. To já vůbec nějak nerozporuju, jenom si nejsem jistý, jestli z těchto konkrétních případů vázaných na určitý typ obžalovaných, stíhaných, můžeme vyvozovat nějaké jako dalekosáhlé závěry. Rozumím. Na všech třech jmenovaných příkladech najdeme mezi aktéry členy skupiny Legitimní věřitelé České republiky. Podle nich proběhlo rozdělení Československa nelegálně, je neplatné, stávající systémy podle nich nelegitimní a na mnoha videích odporují policistům, kteří se snaží legitimovat. Jaké nebezpečí představuje tato skupina pro právní stát? Pokud tedy nějaké závažnější podle vás představuje? No, jedna věc je, co si lidé myslí, no a to si v zásadě můžou myslet, co chtějí. Jako můžou se považovat za Marťany, to je v celku jedno. Stejně tak si můžou myslet o těch policistech,
v zásadě cokoliv, ale ve chvíli, kdy se k ním chovají tak, jako že to policisté nejsou, tak potom se zase mohou dopouštět nějakého protiprávního jednání a v té chvíli má veřejná moc zasahovat. Takže ve chvíli, kdy oni to chápou, takže všechny ty, které my považujeme za reprezentanty veřejné moci, za reprezentanty veřejné moci nepovažují, že to jsou to zaměstnanci nějaké korporace nebo nějací v zásadě jako své volně si počínající jednotlivci, kteří se je pokouší omezovat na právech, tak tam přesně ta legitimní sféra, myslete si, co chcete, ať už jste bláze nebo nejste, se přetavuje do té sféry nelegitimní, anebo v tomhle případě nelegální a ten postih má být na místě. Otázka je, kolik těch lidí je, otázka je, kde všude se to projevuje, jestli by to bytnělo nebo nebytnělo. To není fenomén specificky český, to je právě cosi, co vidíme v posledních letech i ve Spojených státech, kde to má zase hlubší tradici, takého si jako pobývání nezávisle na systému. Je to nějaká právě ta libertariánská nebo možná anarchistická linka, ale pak potom systému toho nemůžete mnoho chtít. V zásadě by vás měl nechat na pokoji, což uvážíte-li, jak vypadají Spojené státy, tak na řadě míst vás mohou nechat na pokoji. U nás je to dost těžké žít mimo systém, zejména když oni asi úplně mimo systém nežijí, v tom smyslu, že by nebyli poživateli nejrůznějších sociálních dávek a tak dále. Takže není to unikátně český případ, je to evidentně závažné z hlediska promýšlení toho, co se v posledních letech nebo dekádách ve světě děje, ale zdá se mi, že se to dá identifikovat na míře těch individuálních jednotlivých výkonů, které mají být postihovány. Ve chvíli, kdyby těch lidí bylo 200 tisíc, tak je samozřejmě těžké všechny postihnout, respektive zavřít, ale ve chvíli, kdy jsou jich desítky nebo stovky, tak se mi zdá, že by měla být veřejná moc schopna s těmi excesy si nějak poradit. Ta skupina legitimní věřitelé v České republice z dokumentu ministerstva vnitra ocituji, světonázor legitimních věřitelů se až nápadně podobá ideologii SCM, jejím dalším neméně nebezpečným evropským mutacím, kterými se tento článek nezabývá, jsou považované v USA za extremistickou a teroristickou skupinu. Vy jste v té svojí první odpovědi řekl, že to, co to vypovídá o tom útoku na nebo ohrožení české justice je jedna věc, ale že to mnohé vypovídá nebo mnohem více, to vypovídá něco o české společnosti. Když se vlastně teď česká společnost tedy potýká s těmito fenomény, ale i s jinými, jim podobnými, co to tedy podle vás vypovídá? Ona je to asi škála jednání, pocitů, dojmů, názorů. Jde o to, jestli tyhle lidi, zejména teda ty, kteří se vyskytují v těch soudních prostorách, jestli je ještě dokážete o něčem přesvědčit, jestli jim dokážete něco vysvětlit, jestli s nimi dokážete racionálně argumentovat. To si nejsem úplně jistý, ale oni jsou v zásadě výslednicí nějakého působení ve společnosti, k němuž patří řada lidí, na které ještě má smysl jakýmsi způsobem působit. Já myslím, že to trošku můžeme vystihnout pomocí jednoho obrazu z filmu Avatar, protože když se zdraví ti avataři, respektive když se zdraví to domorodé obyvatelstvo, tak se zdraví tím, že říkají zřím tě. A to zřím tě neznamená jenom ahoj, ale to zřím tě znamená, že tě teda vidím, že tě respektuju, že tě uznávám jako svébytnou bytost s nějakou důstojností, s morální hodnotou a tak dále a tak podobně. A já si nejsem jistý, jestli v těch západních společnostech v důsledku toho, že my ve stále větší míře přisuzujeme vážnost jednotlivcům nebo menšinám, u nich máme pocit, že byli dlouhodobě ujarmovány, že byli právě přehlíženi, tak jestli v důsledku toho, že věnujeme stále větší pozornost jednotlivcům a menšinám, nezapomínáme na většinu. Většina je vlastně jakýmsi zbytkem těch, kteří nemají žádnou menšinovou identitu a tím pádem můžou mít pocit, že vlastně nikoho nezajímají, že jsou vlastně neviditelní. To byla Hillary Clintonová ve Spojených státech, když mluví o těch jako trapných a bigotních rudokrcích, kteří žijí na středozápadě a vůbec nechápou, o co v tom světě 21. století jde. A uváží tedy, že žijeme ve světě, který je velmi složitý, dynamicky se vyvíjející. Uváží tedy, že každý člověk má trošku jinou preferenci hodnot a potřeb. Pro někoho je důležitá svoboda cestování, pro někoho je důležitá svoboda projevu a pro někoho je důležité, aby se dostal do práce. A ve chvíli, kdy ta společnost, možná i média, jsou nastavena tak, že jsou to ty duchovní, ty vyšší hodnoty, kterým přikládají určitou váhu, a to, jestli se dostanete do práce nebo nedostanete do práce, jestli jste v exekuční pasti nebo nejste v exekuční pasti, to nás vlastně tak úplně nezajímá, tak jestli tohle potom nevede k nějakým pocitům chronické frustrace, kdy máte pocit, že přesto, že jste jakoby většina a tudíž máte mít nějakou moc a vliv, tak ve skutečnosti jste právě ta neviditelná většina. No a ve chvíli, kdy ta frustrace je dlouhodobá, sdílená a neřešená, tak to může se stupňovat.